trošku nastačený. Nevadí. Modla. No jo, co jo. To je pěkný úst, to je pěkný úst. Tak, se mi to šlo. Tady to šlo. Tak. Opěrka, jemně se to zastrkává. No tak, jo, to je jasný. To máme na záda, když zmáčkneme, tak se opřem. Tak, ale když toto je zase zpátky a tady, nevím, aby to bylo vidět, tady ten čudl se zmáčkne, tak a se vysuneme. Jo, vidíte, mezera. Jsem si řekl, že vám to taky roku nakomentuju, takže ještě jdu zpátky a to vidíte všechno. To je schůdky, krásný, jednej dveře, no, opěrka, svícený, jo, tak teď, když to se znovu zmáčkne, tak jsme se zpátky, tak vidíme kryt kolo, že jo, nejlepší opěrka, ale ta už je napevno, koukám, tady věšáček, madlo, ale já to vyrval, no. Nevadí. Tak má si, že jo. Klasika. A i vidíme tenhle prostor. Tady už koukám. Vidíme světla, fukary, klimatizace, zvoneček, no, když tento je světlý k ničemu. A i světla, že jo. No, svítí, nevadí. Jo, to je pěkný. Tak vidíme. Vidíme tady. Tady záclonky, dokonce i tohle, ta ČSAčko to strhávají, no, tady to mají. A kde jsem se ještě mohl ukázat, stejk kouknul, tohle otevříte, zavříte, počkejte. Tak, tohle se teda otvírá a to se potřeba obě ruce. Se tedy vezme jednou, tady druhou a nahoru, otevře se nám střešní, samý na druhé straně, nouzák, se musí vystrčit a potom to nevylítnout celý, ale to bych nedoporučoval. Tak jako, už se tohle nedělá, že jo, ty špatné věci. A já to docela bordel, musí člověk trochu zabrat. No a teď koukám na tohle, jak se nám otvírá tohle, jak... Já jsem to taky, já s tím musím ošmatat. No, takže tady to je prakticky jednoduchý, teď začínám trošku zabrat. A zavřem. A otevřem. Jo, to je od strany. Aha, dobře. A takže tady takhle. Jak vidíme záclonky, vidíte autobusák liberecký. No, je tu hezky, hezky zrovna dneska, to je pěkný. Vidíme koště, vidíme všechno, jak se dáme jaký trochu zvínku. Pořádej motor tohleto. No tady dva alternátory, zase nádhera. Tady je světlo. No, prostě rychle, co ty nechtěl. No, tak ne. Ale pořádej motor, no. Taky. To je jediný, co snad věku dokážou, no, ty motory. I u mě, jo. A to asi já podejdeme a vidíme. No, to je holka. Krásný boky to má. A kouknuli jsem. Tak. Jedíme víčko od nádrže. Krásný barunky tady. No, sám ještě jednou, vidíte rysek. No, čudlíčky, už moc mačkat nebudem, že bychom jich nerozuměli, ale to je přece jenom to není náš vůz. Jsme si tady jen teď jako propůjčili, že se tady sedneme, vidíme tady krásné klíčky, vidíme tady tu krásnou polopku, vidíme tady vlastně budíky nádherný, čudlíčky, že jo, známe všichni, fungují. Když to byl můj vůz, když já měl řidičák, tak samozřejmě ukážu, jak to trošku funguje. Vidíme háčku. Tak kamaráde, já tě vyhazuju. Jasně. Tak. Můžeme ještě kouknout z dálky. Tento nádherný vůz. Vysokomícký. No tak se s ním snad ještě někdy projedem. To bylo takové ukázkové video. Vidíte to. A je prostě frajer, ten řidič. No.